Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Máme středu, takže to znamená jenom další aktualizace. Každopádně jsou to aktualizace tady o těchto krásných koníčkách. A je teda další zbarvení, takže se na to jdeme podívat. Já tyhle ty koně upřímně jako fakt miluju. Omlouvám se, že minulé aktulky nebyly, protože prostě za mě to bylo úplně zcela zbytečný natáčet, prostě úplně o ničem. To oblečení si můžete jít podívat sami, ty koně vlastně taky, ale prostě spíš na ty koně je taková ta asi reakce důležitější, bych řekla. Nevím, proč mi dropovali FPSka nebo tak. Co jsem se tak dočetla? Horse Market je ve Forpintě a je nějaký novej Star Stable Launcher. Každopádně já jsem nějakou změnu úplně neviděla u mýho seska Launcheru, takže buď se mi to neaktualizovalo, nebo nevím. A píšu, že pro lidi, nebo prostě pro hráče, co hrajou na počítači s Mac, takže si mají podívat na aktualizace. Prostě si to mají updateovat, aby měli nějakou správnou verzi toho OSK na ty Macy. V tomhle já se moc nevyznám, já s Macama pracovat neumím. A nikdy jsem s nima pořádně nepracovala, takže tohle je pro mě úplně jiný vesmír, každopádně vy si určitě poradíte, když bude potřeba tak. Tyhle ty koně by tady měly být na Paddock Islandu, takže se tam určitě budeme podívat, už tam teda jedeme. A já je teda tady vidím na obrázku, každopádně z toho obrázku mě upřímně nějak moc jako nezaujaly. Škyt. Aha. Jsem nevěděla, že to je tady, ten transport. Každopádně nevím, kde jsou tady. A koukám, že přesunuli Butinku. Sem. Ty poníci, co tady byly, tak už nejsou. Ten tady taky nebyl, ne? Tenhle ten. Ten byl. Ten tady nebyl rozhodně. Tahle ta konemara byla v Eponě? Ne, v Eponě. Jak se to tam jmenuje? Mně se to vždycky hrozně plete. Miss Paul, tak. A ten tam byl taky, asi ne. No to jedno, nezajímáme se o tyhle koně, ale o tyhle koníčky. OK, tak tenhle ten nový obrázku vypadal fakt jako tak nezajímavě, obyčejně. A opřímně jako tenhle ten kuň není úplně můj typ, jo, není. To zní hrozně divně, co? není to úplně můj style koníčka, takže to, do tohohle asi nevím, možná se do něho zakoukám nebo tak, ale teďko úplně, že... Já nemusím moc koně, který mají na sobě takovýhle flíčky, prostě takovýhle puntíky, řekněme. To já opět moc nemusím, akorát na toho koně vás nevidím, tak oni odsouvali. Jo, dobrý. takže. Ten má hezký hnědý očička. Tak, má hezký hnědý očička. Má hezky vystínovanou drštičku. A ty... ty chloupky, ne, to nejsou chloupky, ta srst, tak je moc hezky zdetailovaná, stejně tak jako u ostatních, má moc hezky detaily. A na tom koníčku, na tomhle se to fakt jako vyjímá. A tady to, je to skvělý. Musím říct, že tady ten je moc hezký, každopádně asi bych, tuto chvíli se určitě nekoupím, ale, je taky zvláštní prostě za mě. A, jo, teď tady na to nevidím, takže se, o to poštaráme, Adriano, prosím. Neberte to zle, já si ty lidi z ignoru vyndávám a nikdy tam žádný lidi nemám v ignoru, takže... Takže tak. Ih, zmizní, tak. A tenhle ten mě právě připomíná dost toho našeho, který ho máme. Mají i dost jako... Ne, teď má hnědší oči. Každopádně mě jsou jakoby hrozně podobný. Prostě tady ten má akorát větší flíček, no nebo prostě on... Ten druhej, ten má jenom naše nohy, jakoby... Svoje nohy má vod, jakoby bílý v pozovkách, jak kdyby dal svou nožičku do bílé barvy. Každopádně tohle je, kdyby to na něj chrstli tu barvu. ježiš, ale tohle je hezký detail, jak to jako přechází na tom. To je skvělý, to je hezký.
Ale každopádně asi úplně nevidím důvod z mojí strany si ho koupit. Je tady moc lidí. Moc lidí. To ani nevím, že takový setr je. Ty z toho... Ne, tak to bylo, ale to nevím, jestli na zádech bylo tohleto, teda to možná upravovali. To je jedno, nedokážu říct, pokud víte, tak mi určitě napište, ale mě připravilo, že to upravovali. Každopádně je tu hrozně moc lidí, hrozně moc. Já potřebuji vidět, tak. A říkám, no, pro mě asi úplně nemá smysl kupovat, když máme tady tohodle. Který je prostě tomu podobnej, akorát... Prostě na ty flíčky, jednoduše, když se na to podíváte. Má trošičku jinou šňůvku a koukám, že má i barvu trošičku jinak. Že tady ten takový dohnědá a tenhle ten je takový v fuzovkách do modra, jo, to byste, neberte vážně, ale jako taky frýzové jsou takový, tak frýz, no, jeden je takový dohnědá, pak je do modra, já mám toho do modra teda a tato barva se mi líbí asi víc. I když tady to je taká přirozenější asi, bych řekla. Ani nevím, kolik stojí, 750. To stále teda i předtím, každopádně já to pořád neumím vyslovit. Claysdales, nevím, vůbec netuším. Ale tenhle ten, teda trošičku je takový jako pomeranč, mi připadá. Každopádně je cute. Je cute. Ale je takový jak oranžáda, prostě mně přijde, že je až moc oranžovej. Pozor, Ellie. Tak, až moc oranžovej. Ale líbí se mi, že to nemá zesynchronizovaný, ty nohy. Že tady to má třeba jakoby tmavší než od těch ostatních, že ta bílá mu začíná později než tady u téhle nohy. To se mi líbí, to je takový detailek, ale líbí se mi. A tady musím říct, že tady ty flíčky v filozofkách puntíky, tak mu sušej, nebo suší mu to tam prostě, je to tam takový hezký. Že to nemá sice přes celý, ale je to takový detailík, to je nahoru moc hezký. Ale říkám, mně přijde takovej moc červený, takový, já nevím, jestli to je takhle správně, ale... To spíš tak jako vyčnívá. A on má taký obočí, to tak vypadá. Jak tam má tu a tak tu... jak se tomu nadává. Tu hřívu. A potom to tam zakryje, tak vypadá, jak kdyby na těma očima měl prostě nějaký obočí. To vypadá hrozně vtipně. Ale jinak je takovej v vozovkách až obyčejný. Jenom prostě pohráli se s tou barvou, kterou vystínovali až do toho. Jakože jsou hezký, ale k prodeji, že by mě natchnul nějaký, jakože bych si řekla, jo, toho si koupím, tak úplně mě žádný jako nenatchnul. Můžete napsat určitě vy do komentářů, který se vám líbí nejvíc, protože já upřímně nemám ponětí, mě připadají hrozně tak... Prostě jsou hezký, ale ne, že bych si přišla a řekla bych si jakože úplně, wow, to musím mít. Asi to záleží na daném člověku, každopádně pro mě jsou takový... Nějak mě úplně nenatkli. Jsou hezký, ale prostě není to tak, že bych si řekla, jo, teď si ho koupím a to chci. Okay, to docela respekt, se dívím, že někdo nosí ten outfit od těch. Asi má ráda starý fjordíky. That's so cute. Já nevím. Přemýšlím, který se mi líbí nejvíc. Fakt se mi hrozně přemýšlím. Říkám, ten uprostřed, ten mi přijde podobnej tomuhle, takže toho bych si určitě nekoupila asi. Jestli mi nepřipadne nějaká šílená nálada, jakože najednou je hezký, toho musím mít. Tenhle mi přijde takový moc oranžovej. A potom tenhle ten, říkám, nemám koně moc rádi, kde jsou ty flíčky, každopádně je takový zajímavý. Má jak má ty tmavší ty nohy a tak, ale nedokážu říct, který se mi líbí nejvíc. Fakt nevím, úplně mě nenatchli, takže určitě můžete psát vaše názory. A budu za ně určitě ráda. To je... Bílý šir hráče, nebo ty tady chodí? Ty tady chodí asi. Ty krása dlouho se neviděla šira. Když je porovnáme, tak... Já nevím, jestli je šir větší. Nebo ten Clydesdale? Nevím, jak se to čte. Je na sesku větší šar, anebo tady ten čumáček. Budu říkat čumáček, protože to nemám vyslovit. Takže tak. A to by bylo asi všechno, říkám, oblečení úplně procházet nechci, takže... To nechám bejt. Přesně, nechám to bejt. A ukončím to tady. Já se omlouvám, že teďko nebyly nějaký videa a tak. Řešila jsem ještě spoustu věcí a tak, ale každopádně teď jsem doma sama a chci jít dotočit Laru, nejspíš dotočit, nebo ještě takový dva díly podle mě chybějí. A už jsem to točila asi, jako mám tam dvě nahrávky, ale prostě obě dvě jsou z jinýho dne. A já to prostě nedotočím, to je pro mě nekonečný příběh. Doufám, že už se mi to povede, takže mi držte palce a omlouvám se pro ty, co na to dlouho čekají, ale snažím se. Takže já děkuji, že jste se koukali na tohle video. Určitě mi napište názor, co se o nich myslíte. Jaký z nich se vám líbí nejvíc a popřípadě, jestli jste si nějakého koupili.
A jo, já se tady s vámi rozloučím a zatím jo, jasně, Natko, fail. Čus. Whenever your heart is broken, don't ever forget your golden. I will find a light in your soul.